Takže ahoj lidi, zdraví vás moc a vítejte u pátého dílu z naší série na hru LEGO Lord of the Rings. Dneska se dáme cestu do dolů. Tohle samozřejmě můžeme přeskočit. But one choice. We must face the long dark of Moria. This, my friend, is the home of my cousin Balin, and they call it a mine. A mine! To je Pako, on spadl do studny ještě. Takže budeme potřebovat někoho, kdo má svaly. Je tu někdo, kdo má svaly vlastně? Já vím, budu mlátit do náhodných věcí, proč je to zabere. Teď budeme potřebovat momentálně kolo. Takže hádám, že bude potřebovat jo. Legolasy? Díky Legolasy, můžeš to rozbít? Díky, kámo. No tak. Teď je potřeba klíč. A budeme tu muset schánět dřevo na oheň. Chápu. Rozbíte ten kámen někdo. Tak. Jedna, něco rozbitýho. Potřebujeme najít něco, co bude ze dřeva. Chudák. Zapíchla ho dvakrát za sebou jeho vlastní díka. Jo, kudla. Prostě zničím náhodné věci a určitě něco se stane. A můžu se stavit tady něco. Takže hádám, že na druhé straně můžeme taky něco se stavit. Dobrá práce, teďko jenom najít kolo už. A jich mohl najít kolo, budu potřebovat klíč. A kde seženu klíč? To nevím já sám. Hele, Ghibli, se můžeš. Díky. A zlatá klička. Ven si ji k sobě. Určitě se bude hodit. Řekl bych, že nejpravděpodobněji na 99,9% půjde sem. Čo? Čo sem musí být použita? Neříkej mi, že ještě něco potřebujeme. Potřebujeme kolo. A to kolo je kde? Určitě to nezjistíme, takže budeme zabíjet tyhle ty kostlivce, který nám nic nemůžou províst. Potřebuju klíč, jo, že... Ne? Tak vem si to k sobě, rozbíj kostlivce, díky. To zase bude nějaký trapas, kde budu 2 hodiny bloudit a nakonec zjistím, že jsem to celou dobu měl tady. Já budu potřebovat jenom někoho, kdo umí se zaměřovat. Zkusíme, jestli tu něco nejde zaměřit. Kromě toho kostlivce nic spray. A tady! Boromire, vem si meč a rozsekej to. Aha, nemáme nic, co by zničil mitril. Co tenhle kámen? O, tak neříkej mi, že to tam je jenom na body.
Ale já vím na 100%, že tady se má použít tohle zrovna. Jo, minimálně k něčemu to musí být. Neslouží to na tohle, neslouží to na tamto. Tak na co to má sakra sloužit? Zatím se, že odpověď má být jednoduchá, ale já jsem moc hloupý na to, abych to zjistil. Jo, kolo. A kde mám sehnat to kolo? To mi řekněte. Nemá to být fakt tahle klička. Už tu není nic skoro, co bychom mohli sejmout, kromě těch kostlivců. A pochybuju, že můžu použít kosti na to, abych zapálil oheň. Tak, dá se to použít? Jo, ještě tady se to dá použít. Ty se dokážeš zaměřit na cokoliv, co... No tak, už to znič. Legolas se zaměří na cokoliv, co jde sejmout. Takže bych musel vědět, co se tu má dát sejmout. A vážně, kde to je? Hobita házet nemůžeš. Ten ti je k ničemu. No tak. Určitě to patří sem, neskoušej to na mě. Crank handle. Rozbitý. Tak to zkus položit na zem. Gandalfe, seber to ty. Určitě se ti to bude, určitě to zvládneš líp. Můžeš ty zničit aspoň tuhle překážku? Ne. Tak co tu můžeme zničit, sakra? To už není vtipný. Já nebudu hledat řešení na internetu. Nemáme nikoho dost silného na to, aby to zvládl, ach jo. A nemají třeba vyskočit, já nevím, jsem nahoru? Ne. Tak rozbíj nejbližší věc. Ano, tak. To už není vtipný. Rozbíj tu studnu. Tak co mám sakra dělat? Já tu fakt žádný řešení nevidím. Dříví na oheň nemáme. Klíč taky nemáme. Z kostlivců nic nespadlo. Tady nic nemáme zajímavého. Tam tudy taky nejde. Tak kudy mám sakra jít? O tak, teď by se mi hodili rady. A k čemu mi tohle bude, že má nějaký roh? Co Aragorn? Ty nevíš, co s tím? Tahej za to! Neříkej mi, že celou dobu on může rozmíchat oheň. Nic se nedělo, nestál jsem tu 2 hodiny jako idiot, protože jsem se splet, vůbec se to nestalo, jasný, to se vystřihne určitě. On má klíč. Chápu. Už chápu, k čemu to je. Teď vezmeme tady klíč. A získali jsme tohle.
Pane bože, já jsem takový idiot. Samozřejmě se to pokusím vystřihnout. Gandalfe, teď ty. A oprav to. Konečně. Už jsem se bál, že tu strávím mládí. Skřeti? Tak, máme nejdřív postavit barikádu, říkáte? Tak postavíme barikádu. Tak. Teď znič náhodný věci, co najdeš. Teď vem tohle, Legolasy. Tohle práce je sejmout tohle. Vem ty ťuplíky. I když to není úplně potřeba, a zatáhni za tohle. Čím jsme vytvořili ještě větší barikádu, skrz kterou se stejně dostali. Takže orkové jsou už tady. Na to, že se tak snažili jim zabránit ve vstupu, tak nějak moc už nejsou nebezpeční. A bod zadarmo. Kudy tudy dál? Tudy. Jsem moc křety. Jo. Oni budou chodit v nekonečných vlnách, hádám. Není tu někde nějaký bod, do kterého bys měl střelit? Tady mám pocit, že tohle je nekonečný. Aha, ono to mělo být takhle nekonečný. Kvůli tomu trolovi, že jo? They have a cave troll. Máme tu novýho soupeře, jeskyního trola. Až teď mě představení nemůžou zabít. Ghibli, budeš tak hodnej? Už jsem pochopil, k čemu to slouží. Zase další boss fight, ve kterým budeme bojovat se soupeřem inteligentně, že jo? Tak, Legolasy, teď vyskoč nahoru. Díky. A rozbij tého kostlivce. Tak tady na té straně prej nic. A co na druhé straně, příteli můj? No tak, vyskoč. Vyskoč nahoru. Tak. Tady jsem, trole. Tady. Pojď si hrát, hajzlíku. Tak udeř. Gratuluju, právě si sejmu sám sebe. Tak malá nora se bude hodit. Pro Froda. K čemu mu bylo, že se může jít?
Ale vážně, k čemu mu to bylo? Tak, vyskoč tudy. Ne, vyskoč. Vyskoč. Hodnej. Já fakt nechápu, jak to má fungovat. Čibli, jsi tak hodný a vyjdeš nahoru? Pardon, jim jabko. Tak, asi tady nic nezmůžu. Nebo zmůžu? Ne, nezmůžu. Legolasy? Legolasy? Tady jsi. Ne, moje dva kuplíky. To byly moje dva modrý kuplíky. My now. Já věděl, že to má fungovat takhle. Jak to, že mi to jenom před chvíli ten šíp zapíchlo jenom do toho kamene? Tak pojď, trole. Ve sklepení, troll. Tak pojď. Pojď, tiskni, trole. Tak, a máš to. Zabije ho. Hedlo si teď! Tak tomu to mělo sloužit, chápu. Jelikož ten tron nemá už kladivo, tak ho prostě vylákáme sem a zautočíme. Jak ho mátí prostě tou pánvičkou, pardon. Legolas, co jste? Střel. Neměl jsi střel do ksistu? Tak, znova. Ano, to už byl jasný. To už byl jasný obličej. Hodnej. Neviděl někdo Ghibliho? Díky. Tak vystup nahoru, Ghibli. Dělej. Hodnej. Tak, táčko, dělej. To jako musím být hobbit, abych tam uměl vyskočit. Tak už je ten pastýk je tak blbej, že to neumím. Ach jo. Tak, pojď. Tak ho zabij. Legolasy, teď ty. Fal. Všechna tady po něm. He's alive. I think there's more to this hobbit than meets the eye. Hmm.
Tak, tady musíme zabít 3 tyhle obrněný parchanty. No tak, kde je moje postava? Aha, tamhle je Pipin. Já jsem si ho nevšiml. 3 tyhle orky s helmou musíme sejmout. První část dokončená. Takhle budeme putovat za pomocí štítu Gandalfa Šedého. Teď jim celnice budou rozpadat o ten štít. A dalších 5 otravů, jo? Tak pojďte vy otravný orkové. Neměl bych jim kazit jména. Už mají jeden odborný název a ten jim asi stačí bohatě. Tak, zabij i tohohle orka. Další. Teď jich už je rovnou 7, jo? Dobře, tak pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 1 je 7. A je po všech 7 nepřátelích. Zhůru postupujte dál. Koho pak tu máme? Že by to byl samotný Ragnarok? Doufám, že se jmenuje Ragnarok. A jich zase nevypadá jako pako, co neumí, co nezná názvy. Již já tak vypadám celou dobu. Tak. Ber všechny ty peníze. A Ragnarok je tady, jo. Máme ohnínek zadarmo. Čibli? Hodnej trpaslík. Rozbíj to tady. Dělej, rozbíj to. A sestav dohromady to, co tady najdeš. Tak. Může se to už použít? Jo, musí to tam odtlačit. Starou cestou. Tak. Zabij kostlivce, který není podstatný pro nic. A kýbl, jo. Aha, chápu. Na to je tady užitečný tenhle. Má kýbl. Ven ten kýbl, dělej. A vylij ho do ohně, laskavě. Díky. Teď jako musím hrát za Gandalfa? Aha, chápu, aby Gandalf ten nevypadal jako ten zbytečný tvor. Ta ten zbytečný člen družiny. Že jo. Tak. Zlatá páčka, jo. Někde taky určitě bude. No tak. Někde. Kdekoliv. Rozbít to. Tak. Tak daleko pochybuju, že by to bylo, kámo. Bude to nejspíše v téhle oblasti, ale ty to jenom nevidíš. Nejspíše to bude v tomhle sudur. A. To je tak nečekaný. Přímo ti to označí a říká ti to. Pako, tady to je. A ty, kde to je? Tak, proč za to? A jdeme dál. Zhůru po schodech dolů.
Teď musíme chodit po schodišti a dávat si pozor, abychom nespadli. Dávat si pozor, abychom nespadli. A zabiju se. Super. Jsem moc greedy. Moc hamižný. Zhůru přes moc hostiči. Otravové střílej z luku. Aha, chápu. Chápu, jak to má fungovat. Mám ho hodit tam. On to rozbije tady. Díky čemuž můžou tady hobiti. Může tady hobit projít. Nebo lisám třeba i. Projít skrz tohle lano. Pozbírat tyhle ťuplíky. Může jít dolů, podpálit to. Tak. Hoří to. Tak. Díky tomu se to pohne, že jo? Jo, díky tomu se to pohlo. A jsou všichni pohromadě. Samé, dokážeš tam vyskočit? Hodnej. To se mi právě stalo se Samem, že jsem jednou někde sekl a já jsem ho zrovna potřeboval. Tak, Legolasy. Legolasy. Žádný vtipy. Sejmi to. A to jméno si k němu hodí. Je z Lega a je to Legolas. Huh? Autoři, že by předpovídali? Otočím schodiště z Harry Pottera? Ne. Tohle není schodiště z Harry Pottera, to se rozpadlo. To z Harry Potterovi ne. A tohle už ve filmu nebylo v prvním díle. Tohle už v prvním díle rozhodně nebylo. Nebo že by bylo? Teď nějak s ním bojuje? Možná to tam bylo i. Nejsem si jistý. Je to už nějaký ten pátek, co jsem to viděl. Káčko. Aha, já jsem to nevypočítal. Znova, padej dolů. Vem meč. A znova se postarej o Ragnaroka. Tak pojď, kámo. Znovu quick time event, kde budu do něho klikat háčkem a potom vezmu káčko. Že jo. Nepotřebuju doč. Aha, musím dočovat. Chápu. Káčko.
Tak pojď, Gandalfe. Tvůj meč na tebe čeká. A Ragnarok, jakožto tvůj soupeř, taky. Zap ho. Tak, jako vždycky, třetí pokus a bude to stačit? Že jo, bude to stačit, že ano. Zap ho. Teď dodžovat. A. Uf, naštěstí, když zemřu, tak se nic nestane. Uhni stranou, Gandalfe. Znova ho sejmi. Konečně ho zabije? Nebo ještě jednou vypadneš? Ne, teď se ho zabil. Tak. A teď hrajeme za Froda zase. Tak pojďte. Frodo je váš vůdce. Musíte ho poslechnout za každou cenu. No, nemusíte. Ale měli byste. Sakra, kde se mi vzalo tak málo FPSek? Tahle hra mi jede na 90 FPS? Ne, pardon, na míň. Jak se zdá, spletl jsem se. Stejně tak, jako jsem se spletl v tom, že jsem si myslel, že tam vyskočím prostě, že nepotřebuju šíp. Tak tam vyskoč, prostě tam vyskoč, forehead. Díky. Hodnej Legolas. Sejmi teďkom tohle. Sejmi všechny terče, který najdeš. Sestavil si truhlu, gratuluju. To ti je extrémně užitečný, že jsi sestavil truhlu. Že by měl zničit tohle? Jo, prostě to musí zničit. Aby mohl udělat to, co má. Gimli? Tak pojď, kamaráde. Nahoru. A teď. Nakopej prdel orkovi a rozbij tohle. A sejmi samozřejmě další orky. A, ono se může jít dovnitř prostě. Tápko. Kde jsi tam naši vzal? By nightfall these hills will be swarming with orcs. We must reach the woods of Lothlórien. Konec další kapitoly. Tak, nový charakter byl odemknutý. A nejsme pravý dobrodruzi, získali jsme jenom, jenom část trojů. Tak. Pustíme se do pokračování příběhu. Pokud tady nebude pokračování, tak se prostě rozloučíme. Do you know how the orcs first came to be? They were elves once. Taken by the dark powers, tortured and mutilated. Carries something of great value. Bring them to me alive and unspoiled. Kill the others. Saruman.
Tak, tohle bude pro dnešního všechno, já se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau.